Emnace, užívej se. Užívej kamera, jo. Kapka. Tak si vidíte, tady to stojí, to je to pivadlo. A ten motor vlastně zabere a tlačí tady tu kotvu tady na tu stranu a potom ji tlačí na plus. Tady je ten senzor, který jsme tady dávali před těmi 5 lety, který už to řídí, to houpání. Předtím to tu nebylo a tady to jsme dodávali my, co na to špičce. Vlastně zase do toho vzduchnu. Jo, tak uvidíte, pozor na prst, jo, že se to hýbe vlastně tady na těch. To znamená, že my tady to tělo, abychom to uvolili, my to kivadlo musíme nějakým způsobem zafixovat. To jo, tady to, tady to ten kryt sundáme. Ale to nesundáme. Takže my musíme vlastně oddělat tady to. To nevíme, jestli to je přivařené. My jsme tady se dívali, vypadá to, že není, ale může se stát, že to někdo prostě přivařil. Ne, je to opravdu, sama vidíte, že to není, že to není opravdu. Už je lepší tady. Já se podívám ještě na hodinu. Tak třeba, kde to tím? Jo, akorát potřebuji ještě jeden, abych si to nahoře chytil. Já jsem přece nevěděl jen do postroje. Vypadá to.